Čau, já jsem Jakim a vítám vás u novýho videa. V tomhle videu bych vám chtěl říct, jak jsem spokojený s elektrokolovou běžkou Xiaomi Mi Scooter Pro po víc než 15 kilometrech. Video bych rozdělil do dvou částí. První část bude taková, že tady řeknu parametry a porovnám to vlastně s tou levnější a méně výkonnější verzí Xiaomi Mi Scooter 2, myslím, že se jmenuje. No a v druhé části řeknu takové moje nějaké zkušenosti, co se tam třeba vysralo, jak jsem s ním celkově spokojený a co vám můžu doporučit. Udávaný dojezd je 45 km, což samozřejmě neodpovídá realitě. Víc o tom si povíme v té druhé části. Baterie má kapacitu 474 Wh, což je cca o 40% víc, než měla ta základní verze. A dobíjíte to něco okolo 8 hodin. Motor je tady samozřejmě taky vylepšený oproti té předchozí verzi. Původní verze má 200 W, tohle to má 300 W a to je snad na tom ten největší rozdíl. Můj kámoš ze 3D má právě tu základní verzi a když mi to půjčil, tak to je fakt, že to tak strašně moc poznáte, když jedete na tomhle a nebo když jedete na základní verzi, prostě těch 100 W. Je to fakt velký rozdíl, má to mnohem větší akceleraci, obě dvě to jede úplně stejně, maximálka je 25 km v hodině na obou těch koloběžkách, ale ta akcelerace do kopečku vás to prostě vytáhne mnohem líp a je to fakt hodně poznat. Pak tady ta koloběžka má samozřejmě aplikaci, kde si můžete vlastně nastavit, můžete si ji takhle svajknutím zamknout, to znamená, že když někdo bude zkusit vlastně odjet, tak vám to začne vibrovat telefon a motor začne brzdit, to znamená, že byla by mu ta koloběžka prakticky k ničemu. Tady na home screeně vidíte vlastně battery level, momentální rychlost a kolik jste ujeli od zapnutí koloběžky. Když tady dáte tři tečky, tak se nám tady zobrazí další nastavení, kde je vlastně tady cruise control, to znamená tempomat, musíte 5 vteřin držet ve stejné rychlosti, plyn a vodu vám to pak dá tempomat, což je, já hodně využívám. Tady tohlesto, to zapíná vlastně zadní světýlko, aby vám svítilo pořád, což já mám zaplý, ale je mi to na hovno, protože se mi to vysralo, ale o tom si pojmeme víc v té druhé části. Pak tady je rekuperace, což doporučuji si nastavit na vysoký, protože vlastně vůbec nemusíte brzdit, jen pustíte plyn a ono to brzdí tak prudce vlastně, že nepotřebujete vůbec brzdu a většinu času já jsem si vlastně brzdil, takže jsem si to jen vlastně korigoval tím plynem. Pak tady máte nějaké další blbosti, zajímavé je tohlesto, kde vidíte, kolik jste celkově najeli. Já už tady mám 1757 km a to tu koloběžku nemám ani rok. A poslední věc, první části jsou takový drobný vylepšení oproti té základní verzi, které se mi hodně líbily. Asi to nejdůležitější vylepšení je to, že to má vlastně displej barevný, kde si můžete vidět aktuální rychlost nabití baterie a jaký máte zvolený módy. Což u té základní nebylo, tam máte vlastně 4 tečky a to vám signalizuje nabití baterie, jak tam nic není. Další věc je tato krytka na dobíjecí port, nebo co to vlastně je, nevím jak se tomu říká, což u té základní koloběžky, u té M365 vlastně bylo tak, že jste tam museli tak jako zandavat, zacvakávat nebo zamačkávat a fakt to nebylo praktický, trvalo to dlouho, sam jsem si to zkoušel, je to oser jak hajzl. Tady to prostě máte na magnet, to znamená, že dobijete, vyndáte kábel, takhle s tím cvaknete, přicvaknete to a ono to samo drží. Je to fakt spolehlivý a nikdy jsem s tím neměl problém, čím se posouváme do další vlastně takový featurey a to je vodotěsnost, nebo voděodolnost spíš. Prostě to vydrží ten dešť. Co je fotel? Ano? Dobře, tak čau. Čau čau. Teď se přesuneme na tu druhou část, kde vám řeknu plusy a minusy z reálného života po víc než 1750 km. Začal bych asi tím dojezdem, to jsem na kousu té první části. Většinu času, nebo vlastně úplně pokaždý, vždycky prostě budete jezdit na sport mod. Nikdy nechcete jezdit na drive mod ani na ten eco mod, což jsou by the way ty tři mody, které si můžete volit. Nebyl snad jediný den, kdy jsem jel na něco jiného než sport mod. Možná jsem si na to eco zapnul, když jsem šel po chodníku se svým kámošem a v tom eku se líp dávkuje ten plyn, protože je to méně takový citlivý. Ale jinak prostě vždycky prostě budete jezdit na sport mod, na nic jiného, to vám garantuju. A přijíždět na sport mod je reálný dojezd něco okolo 30 km. Pokud vážíte něco okolo 60-70 km, měli byste úplně na pohodu dát 30 km a víc. Další taková kategorie je, co mě na této koloběžce fakt bavilo a kvůli čemu jí mám rád. Do čeho už spadá samozřejmě i ten dojezd. Úplně ta
první asi ta nejdůležitější věc je, že se na tu koloběžku fakt můžete spolehnout, že prostě s ním můžete jet v dešti, ve vedru, klidně i ve sněhu, když si dáváte pozor. Já mám vlastně teďka elektrický longboard, na který taky budu točit video, bude to dejme tomu porovnávat s elektrokoloběžkou, ale s tím longboardem stačí, aby lehce zapršelo, a to je tak vlastně kluský, že na tom se fakt nedá jet. S tímhle s tím můžete jet prakticky kdykoliv a to je na tom fakt strašně dobrý. Další skvělá věc je celkový to zpracování, dejme tomu to ESCčko, baterie a ta synchronizace mezi všema těma s komponentama. Tím myslím to, že můj kámoš měl třeba koloběžku z Hornbachu, elektrokoloběžku, dejme tomu za 8-7 tisíc nějak tak. A to šlo prostě vidět, že to jak si přidal plyn, tak to se ho takhle cuklo, pak to zase jelo strašně pomalu. Když si brzdil, tak můj kámoš říkal, že ho to prej dvakrát přehodilo, že se mu to nějak vysrovalo dvakrát do to prostě, že takhle přepad přes tu koloběžku. Což mi se s tímhle nikdy nestalo. Vždycky to jezdilo prostě jak to má. Za to může asi i ta vyšší cena, která v tu dobu, co se to kupovalo, byla asi nějakých 15 000 korun. A teď přejdeme na ty věci, které se mi nelíbily a tím vlastně navážu na tu konstrukci. A první věc, to je asi ta úplně kurva nejzákladnější věc a staralo mě to každý den, je vrzání tohohle klovu, nevím, jestli to tady vidíte na to detailní záběr. Každý den jsem měl, stačil malinký hrbo a prostě To vrzelo jak nejčí zmrt, že jsem měl pocit prostě, že se lidi na mě dívali, jak kdybych měl prostě nějakou mrtku za 3 koruny. Fakt to se nedá říct jinak. To prostě vrzelo, neviděl jsem to u ostatních koloběžek, nevím, jestli jsem měl nějaký vadný kus nebo něco. Prostě po 3 týdnech, co jsem tu koloběžku použil, to začalo vrzat, ty vole, a sralo to doteď. Teď to můj táta vlastně s mým bráchou promazali nějakým olejem nebo nevím, co s tím udělali a už to tolik nevrže, ale já se vsadím, že pár dní ty vole už to zase začne. Tohle z toho upřímně já vidím jako největší vadu na celý týhle z té koloběžce. Dál bych chtěl říct to k té aplikaci. Ona je celkově nějak tak jako dobrá. Můžete v ní vidět dost věcí, můžete si ji zamknout, můžete tam vidět volty prostě té baterie a tak dále a tak dále. Co ale dobrý není, je, že prostě ona se buguje. Strašně moc často se mi stávalo, že jsem prostě nemohl tu koloběžku vůbec ke svému telefonu připojit. Nešlo to, hlásilo to, že ji to nevidí, že jim už musím resetovat. Naštěstí teďka se mi to povedlo, takže jsem stihl udělat ten screenshot toho odometru, a nevím, jak se tomu říká vlastně v češtině. Toho tachometru jakoby najetí kilometrů. Ale hodně často se mi prostě stává, že třeba si chci rychle zamknout, jdu do nějakého obchodu, nemám sebou známek, tak si chci zamknout prostě jako takhle elektronicky. A to já vidím jako velký minus. Tak bych se chtěl posunout na to, co si mi tady vysralo. Prvně je to vyrozání kloubu, o čem jsme už ale mluvili. No a další věc je tady to vlastně zadní světlo. To asi před 4 měsícema prostě přestalo svítit, je to kvůli tomu, že tím jak jezdí třeba v bahně, má tam nějaký kamínky, tak ty kamínky lítají do toho blatníku a tím se asi přesekly vlastně, no určitě se přesekly, já jsem to viděl, že ty drátky jsou prostě přeseklý. Jo, asi by se to dalo spravit, možná bych to i spájel já, nebo by se to dalo doopravit a za 500 korun to máte prostě vyměněný, ale nechápu proč, ty drátky prostě nejsou ničím zakrytý, tady pod tím blatníkem jsou prostě ty drátky úplně holí. A to jako to musíte prostě očekávat, že když jezdíte, tak se vám to prostě vysere. Ale je už nová generace týhle z té koloběžky, o kterou jsem se ani ještě moc nezajímal, takže doufám, že to nějak jako fixli, protože tohle je fakt hodně nešikovný. Tady ta koloběžka má udávanou voděodolnost, ale samozřejmě říkají, že byste neměli jezdit ještě, aby se vám něco nestalo, aby se nestalo něco koloběžce. Serte to. S tím je deští úplně v pohodě. Já jsem s tím měl tak milionkrát v dešti. Nikdy jsem s tím neměl jediný problém. Ten port je prostě zakrytý. Tady ten displej do toho nikdy nenatekl, nikdy s tím nebyl jediný problém. Prostě pokud jdete s touhle koloběžkou v dešti, nemusíte se toho obávat, nemusíte mít z toho jediný problém. Nemusíte mít špatný svědomí, že by si to můžete tím zničit. Prostě to vydrží ten dešť. Další jsou pneumatiky. Jak můžete asi vidět, tak já tam nemám takový ty typický prostě dušový pneumatiky, ale mám tam ty bezdušový, který mají samozřejmě nějaký výhody, ale taky samozřejmě nevýhody. Začnu těma výhodama, aby to tady bylo takový pozitivnější. Prostě to nepíchněte. Nemusíte se s tím strát, můžete si driftovat jak chcete, i když to ještě se dostaneme k té brzdě samozřejmě. Když jdete z kopečka, můžete si to nějak tak jako smyknout, nepíchnete prostě, nemusíte se o to starat. Teď ale ty nevýhody, kterým dejme tomu vlastně převážou ty výhody. Po vymění těch obou gum na ty bezdušový, ta koloběžka má úplně strašnou ovladatelnost. Původně, když tam ještě byly ty vlastně dušový, tak jsem bez problémů dokázal na ty koloběžce bez jakýhokoliv dření, že jsem to vlastně ovládal jen jakoby nohama, dejme tomu, i do zatáčky došlo.
Což teď určitě nejde prostě, dám to možná na 5 vteřin, pak se zase musím chytnout. Je to tím, že tyhle ty kolečka jsou mnohem víc takový zaoblený, to znamená, že jen tak se zatočíte, už vám tam padá do té zatáčky, zase jen lehon se zatočíte, už vám tam zase taky padá. Je to o dost méně stabilní a celkem mám takový pocit, že to prostě kazí ovladatelnost té koloběžky. Ale na druhou stranu prostě se o to nemusíte starat, můžete se na to vysílat, nepíchnete, nic vám s tím nestane, prostě jezdíte. No a ke konci bych se chtěl posunout k tomu, jak to prostě celkově funguje a jezdí i po těch 16 nebo asi 17-50 kilometrech, co už na tom mám na to kurva, už je večer, já už fakt nevím. Samozřejmě taková ta základní údržba je, že jsem to několikrát prostě umyl, vyndal jsem přední kolo, vyndal jsem zadní kolo, hadříkem jsem to pěkně vzal, aby to bylo prostě jako celkově takový čistý. Další věc je, že jsem musel dotáhnout tu kotoučovou brzdu, která byla hodně volná, což samo o sobě nebyl ani takový problém, díky tomu, že vlastně ta přední brzda, jakoby ta motorová, je hodně silná a bez ní by to bylo fakt na hovno. Ale když třeba si chcete smyknout trošku, jedete z kopečka a chcete to tam trošku jako poslat bokem, dejme tomu, tak to prostě nezabrzdilo a jen to jako tak dobržovalo, to znamená, že se to muselo dotáhnout a teď už zase moc nebrzdí, takže to bylo zase muset časem dotáhnout a aby to brzdilo vlastně kvalitnějc. Dal jsem si tady na to tam samozřejmě taky nějaký custom tuningy. První je dejme tomu tady ta světýlka, která už ty vole ani pomalu nesvítí, nevím proč jsem tam dal, vůbec to nevyužívám. No a další je tady ten držák na mobil, který se tam prostě ty vole nabůra na největšího debílka, přelepil takovým tím lepidlem, který vlastně jak máte tu dubu, musíte na to mít takovou tu pistoli, vymáčnete to tam a pak to stuhne jako kámen. Což drží dobře, ale je tady ten problém, že jak to stuhne jako kámen, tak to dělá strašný vibrace. Jak jedete, já se pokusím to natočit, jestli to bude. A jak vzrychlujete, jak to fakt dělá strašný vibrace, že musíte na to dát ruku a trošku na to zatlačit, jinak je to fakt docela nepříjemný. Už mi zbývá posledních pár minut na SD kartě, tak to musím udělat rychle. Takhle ke konci videa bych vlastně chtěl říct, proč už na této koloběžce nejezdím, nebo proč už ji nepoužívám, proč mám vlastně ten elektrický longboard. Je to úplně jednoduchý, můj brácha chtěl vlastně tohle sto, chtěl taky elektrokoloběžku, tak jsme se dohodli, že si vezme tu mojí. A mě už to dejme tomu tolik nebavilo, je to fakt strašný takhle říct, že vlastně takhle dobrá věc už mi tolik nebavila a je to rychlost má omezenou na 25 km v hodině a já už jsem si chtěl vyzkoušet dejme tomu něco jiného. Tak jsem se s mým bráchou dohodl, že on si vlastně nechá tohle a já si vlastně koupím novej elektrický longboard. Pro mě tyhle ty elektrokoloběžky nebo prostě elektro longboard nebo cokoliv takovýhle má fakt velký smysl podle mě, protože já nesnáším MHDčko, úplně upřímně nesnáším MHDčko, nesnáším vstávat prostě o 20-30 minut ráno dřív, abych stihl bus. Takže tohle je pro mě úplně skvělý, já se můžu dostat kdykoliv, nemusím pak, když jedu ze školy hodinu čekat na bus nebo tak, prostě si můžu jet kamkoliv, kdykoliv, je to taková motorka pro mě, když mi ještě asi není 16. No nic, já doufám, že jsem řekl všechno, co jsem měl v plánu říct, pokud se vám video líbilo, prosím dejte like i odběr, budu za to fakt moc rád a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čus!